Čusy z Šuverejka a dneska dojde Šuverejko z dalšího vodního světa s Maky. Čusík. Dneska teda Maky tamhle hezky u slepic, si tam s nima hraje. A hned dneska lidi na začátek vám musíme říct takovou, no, možná smutnou novinu, ale zároveň i jednu dobrou novinu. Tato série tímhletím dílem bude končit, protože jsme se rozhodli, že prostě ten modpack je fakt jako na nás až moc těžký. A jako je tady to fakt jako ještě hodně, co si budeme, jo, v těch questech, tady to je fakt strašně moc. Ale prostě víme dopředu, že prostě my s tím budeme mít daleko větší a větší problémy a vůbec bychom to ani třeba nestíhali všechno připravovat a podobně, viď Maky? No jasný. No, takže jsme se rozhodli, že dnešní videjko bude z tohohle modpacku poslední, ale nemusíte smutnit, protože jsem našel modpack, který si myslím, že bude asi pro nás dva smaky ten nejlepší. Fakt jakože úplně nejlepší. Máme totiž vybraný jeden, který úplně jenom smagí s různýma magickýma modama, vlastně skoro se všema magickýma modama, co v dnešní době jde udělat, takže máte se rozhodně na co těšit. Fakt jako to si myslím, že bude pro nás ten nejideálnější modpack, protože já ani Maky nejsme na technický mody, takže můžete se ještě tak těšit. Nicméně, ale ještě to chci říct, můžete nám ještě tak napsat třeba do komentářů třeba nějaký nápad na název pro tu novou sérii. Třeba to využijem, třeba ne. No, uvidíme. Tak či tak, lidi, my se do toho dneska vrhnout. Dneska, když máme teda poslední díl, tak uděláme jednu věc, kterou jsme chtěli udělat, zvlášť jako když jsme to vlastně hned zjistili, nebo aspoň já jsem to teda hned chtěl udělat. Ty pustíme želvy? Chceš? Jo. Dobře. Ty jsi zabila, ale ne, počkej, já se dojaží vyspat, já chci vidět, jak budu plavat. Dobře, já že takový to, jako co jsme chtěli všechno jako nejlépe, no nejvíc udělat, a Maky, vypustíme želvy. Jo, to jsme chtěli udělat, viď? Ne, to jsme nechtěli, ale teďka, no. Jak se mi tam začala zabíjet, tak by se mi líbilo, kdybychom je vypustili a oni mi mohli plout. Jste takže volný! Já myslel, že vypustím jako k nám. Takhle jsem myslel. Já chtěla jako do moře. Do moře? Tak jo, holky, tak běžte. Hele, utíkej. Utíkej! To není tak velká díra. Ježišmarja, tak musí ven. Takhle, stačí, hele, to by mělo stačit, ne? Utíkej! Je ve vodě! Hele, už zdrhá! Už zdrhá z vězení! To je na Fera Maky má Prison Break. Prostě, ten seriál. Prostě na Fera, prostě takhle. Tak je tam hodíš vždycky. Kdo, zdrhej! Pomáhám. Bože, no dobře, tak hele, kdyby náhodou, oni když tak můžou, nebo počkej, udělej jim větší schůdky. Je. Je, tamhle plavou. Hele, já jim dělám spíš schůdky, to bylo lepší, ne? No, tak sám je portní. Mám tupe vendali, že jo, klasika. Tak, šup. A to chcípnu, než to napíšu. Ne, já tady plavat. Dobře. No, jedna novinka ještě, lidi, co vlastně budeme dneska využívat právě. Takže abych vám jenom řekl, co teda vlastně teda dneska budeme dělat. Dneska si lidi vytvoříme letadlo a zároveň si vytvoříme helikoptéru. A možná se ptáte, sakra. Portni mě. Dobrý, já jsem si myslel, že tě nenapíšu. No, jedna věc, lidi, a to konkrétně to teda, že budeme dělat teda helikoptéry a letadla. Ale možná se ptáte, jak chceš sakra lítat, když tam nahoře máte jakoby ten toxický vzduch? No my už jsme ty lidi vyřešili totiž, protože my jsme byli u questu. Já jsem tady šel dolů na ty questy do toho shopu a tady máte toxic, nebo nějakou scale, jo. Jmenuje se Dragon Scale a to si můžete koupit za 50 C-bucků, takže vlastně dohromady za 200. A když si to koupíte a Maky, ty už to máš teda taky v inventáři, že jo? Jo. Jak je tam furt strkat, jak si srandu? Ne. Takhle příště udělat spíš to, že by se udělal tady takhle schůdek ještě přímo pro tebe, co? Takhle vystavět, co? Jak jí tam strkat, jí tam hodila, co to bylo? Takže oni v podstatě mají teďko takový výběh, když to tak řeknu. No, běž. Ježiši Kriste, dobré, no takhle, běž tam, hraj si s nima. Nech, Maky, ona začne vylejzat. No, Maky, dávej na mě pozor ještě, běž do inventáře.
Najeď na tu Dragon Scaleu a vlastně, jak máš tu svoji postavičku? Koukej do toho inventáře, ti říkám. Ježiš, jo, já tě chápu, no, tak vpravo, co? Ne, vlevo, vlevo. No ne, tu musíš se koukat do toho, já ti to musím vysvětlit. Ježiš, no. Vlevo vedle svý hlavy máš takovou tu kuličku. No. Tak na ní klikni a tam tu ten Dragon Scale, tak ho dej úplně dolů do toho posledního. Jo, jo. A to by ti mělo zajišťovat vlastně, že můžeš dejchat venku úplně všude možně ten vzduch, což je fakt dobře. Takže tohoto bychom měli tím pádem vyřešený. No ale Maki nám si bude hrát teda s těma želvama, ale já se teda vrhnu na ty letadla a na ty helikoptéry. Já bych to viděl na to, že každý bude mít jedno, jeden bude mít helikoptéru a druhý bude mít letadlo. Dobře. No, a pak si to když tak můžeme vyzkoušet každý ten jako i to druhý, že jo, co si budem. No. Já vytvořím knížku s teda návodama, nevím, musím to udělat prej, takže knížka, no má klasickou knížku mám prej vytvořit, takže jen potřebuji teda samozřejmě ještě sugarcane, který máme teď teda dole snad, no musel to teda jako nevyrostlo teda, takže to jsem teda celkem ráně zvědavý, jestli teda budu schopný vytvořit knížku, protože podle mě žádnou jinou tady teda nemáme, že jo. To je strašně jo, v inventáři, jak jsme teďka byli v tom Twilightu, tak tam jsem nějaký knížky čorla. A kam jsi dala, ale? Proti mě! Už zase? V jaký že to je teda čestce? No v té dole. Dole? Očkej, semínka, klej. Jo, knížka, dobrý, díky. A tady jedno dřevo, jo, prej. Takže, nevím jestli přibyly to plenky, nebo... Jo, klasický plenky, tak je to dobrý. OK, tak já vytvořím tak knížku, že no. To je strašně hezký. Plavat tam ve vodě a ty želvy tam plavou, to je fakt kouzelný. Já teda nechci říkat, jako sice to kouzelný může být, ale za chvíličku, jak je tam všichni sežerou, tak no. Vážně tamhle někdo je na... Co? Na ocas, to je divný. Jako, že... Pojď i mě sem k těm želvám plus. No, jsem teda tady no, počkej, jsi žel nahoře, dobře. A co? A koukej tamhle na toho týpka, jak jezdí na tom Guardianovi. To je prosím tě socha, nebo socha? Ta, nebo taková ta hetka zase. Ježiš, no. Já jsem myslela normálně, že tam fakt někdo na něm je. Ježiši. Sorry, a navíc v takovýhle vzdálenosti zrovna Guardian, nevím no. Je to zajímavý no. No, tak či tak, já už tady mám tu knížku hotovou, takže já se jdu v rychlosti kouknout, potřebujeme teďko vytvořit vrtuly. Vrtuly? No, vrtuly přece pro tu helikoptéru, nebo jakoby pro to letadlo, jasný, že jo? Ale jak se dělá? Normálně prosím tě z 5 ironů, úplně v pohodě, prostě že uděláš jenom jako křížek. A máme iron? Jo, je tam, já jsem ho tam teda jako teďko dodělával, protože já jsem měl jakoby jenom vysítovaný iron, takže vlastně počkej, já ho tam ještě můžu takhle hodit ten chunk. Tady v tomhle tom by měl být iron, máme ho tady no 54, no takže jako úplně v pohodě. Raz, dva, tři, čtyři, pět, počkej, nebo já jich těch vrtulí udělám víc, protože co jsem tak viděl, tak třeba na helikopteru potřebujeme dvě vrtule, což je docela jakože zajímavý. Hele, co se musí nechat, co mi bude jako chybět jako z této série, v podstatě sice byla krátká, ale tak to sítování, to mě celkem bavilo. To jako fakt. Jakože jsi to nemusel sítovat po jednom, ale třeba prostě po těch 5 nebo 4, jak kolik jsi jich měl vedle sebe. Chápu. No docela zajímavý, že Makini tohleto zrovna bude chybět. No, teďko si máme vytvořit teda plain workbench, což je prostě klasický workbench, akorát se v něm dělá, že jo, to letadlo nebo ta helikoptéra, je to úplně jednoduchý. Maki, jenom tě poprosím, uděláš mi iron sekerku a iron krumpáč. Ok. Když ti dám tady iron na... A vlastně v tuto chvíli vlastně potřebujeme ještě být, já jsem si už tady předělal jeden machine frame, právě aby jsme takhle měli hotový, předdělaný. Vlastně teďko už můžu tady dělat bordel, takže tady můžu naházet věci, co nepotřebuju. Co mi třeba tady jako zavazej. No, potřebujeme machine frame, gold, obsidian, ten se mi tam dělá, redstone a krafták ještě udělám, takže to je v pohodě. Obsidian, krafták předtvořím, ano, a redstone vezmu... Přemýšlím, máme tady někde redstone, Maki? Nevím, ale konečně se mi spawnilo druhý prasátko. Je, v posledním díle zrovna. Konečně. Zajímavý. To dobu to trvalo. Hele, a je to mini prasátko, chodí za touhletou prasnicí. Prasnicí? Ježiši, ukaž mi. Jajo! Hustý. To je hezký.
Jako, mě na jednu stranu bude taky celkem chybět to, že vlastně všechno jsme si museli takhle jako dělat a jako postupně jsme to vybudovávali, jo. To na jednu stranu mi bude teda taky chybět, ale tak jako co se dá si jako dělat, no. Ne, jo. Ty zmetku, jak jakože ne. Je, no. Druhá slepice. OK, takže tohle dám sem. Přemýšlím, tenhle ten krafťák musím dát sem, tady dáme redstone. A ještě tady nahoru dvě věci, jenže já teď nevím vůbec co. To je to nejhorší, počkej. Jo, to je ta sekerka, teď se mi to zrušilo. Takže sekerka a krumpáč, machine frame, gold, obsidian a tohle. To a je to vytvořený. Tak. A já teda nevím, kam to dáme, nedáme takhle do prostředka, proč ne, veď? Jo, třeba. Někdo v podstatě úplně jako jedno. Co no. Dá, mi bude chybět. Tak no. Jsou ty moje liány. Ježiš. Tak to by mě zrovna třeba vůbec nenapadlo, že ti budou chybět liány. Takže když je to liány. Poslední díl, tak no. Je můžu rozmnožit. Můžeš, no. Hele, já už jsem teda vytvořil letadlo i helikoptéru. A dokonce můžu vytvořit i velký letadlo, jo. Tak já teda nevím, jak se to teda jako reálně řeší, protože já jsem teda vytvořil všechno. A jako, co s tím teďko? Počkej, tady je napsáno, že CTRL, já si to takhle můžu jako objevit. Jako v té knížce jenom, a to je jako, ale čuč. Hele, helikoptéra. Už ti máš v ruce? No tady ji máme, hele. Aha, počkej. Podívej se na to. Ježiši, to je divný, vážně jsi to dal z tohohle toho dřeva. Mě spíš zajímalo, jak ono to teda lítá. Třeba je to jenom dekorace. Není to dekorace, ono to má, počkej, press space to take off. Au. No nic nedělá. Neříkej mi, že potřebujeme mít do toho ještě nějaký, jako já nevím, nějaký palivo, ale to tady nic takového není. Jako nevím, v tom případě jako by mě dost zajímalo, jak to má jako sakra jako fungovat. Všechny tyhle tři věci jsme si teda udělali. Ještě mám tady wrench. Shift right clicking on a plane will show current upgrade. Jasně, dokonce můžeme dávat i upgrady teda jako pro ty helikoptéry i aha. Pro letadla. Ale to teda nevím, uvidíme. Dokonce můžeme udělat i to, že aby teda to letadlo nebo helikoptéra měli v sobě dispenser a stříleli šípy. Ježiši. To je docela jako zajímavý. A nebo můžeme dát helikoptéře nebo letadlu to, takový ty vodní kluzáky, víš co myslím? Aby jako mohli přistávat na vodě. Což teda se dělá z nějakýho slimu a normálně z koberce. Což bychom reálně mohli udělat, Klíďo. Je to úplně totálně jednoduchý. Slime, ten myslím, že tady máme dole, ne? Pokud se nemýlím. Tam jo, v tom... asi jo. Myslím si, že to ještě jako nejspíš to tady asi, no nemáme to tady, tak teda teď nevím, já vím, že to v něčem bylo, že jsem si myslel, že to takhle bylo v tomhletom, hele tak ne, nemáme tady ani jeden slime, takže teda nevím, kde teda bychom slime měli získat, takže na tohleto kašlem, dokonce můžeme dělat ještě rocket booster, ještě mám kvám Fornance engine, allows the plane to be able to fly using coal, jo jasně, my máme dát do toho daného ne stroje, no do toho dostaného stroje, když to tak řeknu. Samozřejmě ten motor, že jo. Aha. A do toho se jednoduše dá prostě nějaký ten furnace engine, který se vytvoří pomocí právě té vrtule. Dopržit. Iron, redstone, blast furnanska a lightweighted pleasure plate, což je prostě udělaný z goldu pleasure plate, jo. Jen teda největší, nejhorší bude ta blast furnanska. Co se děje, Maki? Já budu muset zabít omylem toho Irona. Ne. Proč? Že on po mně útočí. Jsi do něj sflákala, ne? No, já jsem tady těžila něco. Pozor z druhé strany. Tak si tam hrajte. Já teda udělám asi nejspíš teda jednu tu blast furnansku, neudělám to, já tu jednu tady asi takhle vykopu, abych to nemusel teda vytvářet. A no, pomalu jistě se teda do toho vrhnu, udělám teda ten furnace engine dokonce. Chceš říct poslední slovo pro něj? Chudák. Později už to nestih. No dobře. Dokonce potom můžeme udělat i elektrický pohon, elektrický okay. Motor, ale ten se dělá už potom jako zase složitějc. A dokonce potom i nějakou charging station, že můžeme udělat, to je přímo jakože taková ta bezdrátová nabíječka pro to. Jako je docela jako vtipný. No. Takže furnace engine, ten musíme teda vytvořit, jenom si musím udělat teda ty pleasure platey z toho goldu, takže to bude jednoduchý bude, teda aspoň já v to doufám.
Protože třeba goldový pressure plate jsem teda nikdy v životě nedělal. Dělal jsi maky někdy? Ne. Právě, jakože já taky ne, no. Takže je to taky docela jako vtipný, no. Dobré, takže mám teda 4, jeden teda můžu hodit sem, když tak kdyby náhodou. Nebo počkej, hodím tam takhle všechny, seberu ten jeden gold, ten teda dám sem. Já se nad pleasure plate dělala vždycky jenom dřevěný. Já taky, jsem tě. Co tě nemá. OK, takže redstone, iron a vrtuly. OK, takže redstone vím, že jsem tady teda někam, jo, počkej, redstone mám teda u sebe. Vrtuly u sebe nemám, takže vrtuly potřebuju, jo, vrtuly už taky nemáme, takže já musím ještě předělat jednu vrtuly. Žádný problém, OK, máš ty irony? Jo. Počkej, já mám u sebe jednu vrtuly, WTF, kde jsem ji zase sebral? Co se tady sakra děje? Co tady jako ztrácíš a objevuješ nebo co? Ale ještě si musím přímo před tím teda vytvořit teda ten wrench. Ten wrench se dělá teda taky, koukám z ironu, takže to je taky úplně totálně jednoduchý. Takhle prostě uděláte ten hák, nebo ne, že hák, víš co myslím. Jo, jo. A zkusíme to teda nejdřív na té helikoptéře, já ji teda takhle tady spavnu. Prejže pravým tlačítkem, nebo shift a pravý tlačítko, nebo přemýšlím, jak se to tam do toho dává. Protože já tady můžu takhle si vybírat jakoby remove upgrades a dík tam žádný u toho nejsou, tak WTF. Jo takhle, já jsem to do toho dal pravým tlačítkem. Hele, koukej, Maki, když se otočíš. Ano. Tak tam máš přímo ten motor už v tom, vidíš jo? Jo, to je tohleto. Aha. Mhm. Jenom teda, jo, já potřebuju koul, abych si to takhle tady dal jakoby do toho a pak bych měl teda už konečně jako lítat, uhlí, jo. Uhlí, jo, někdy se používáš redstone. No jasně. Počkej, možná ale F-ko když dám, nebo jak si hold, počkej, shift plus, ne, jak si to mám tam dát, já fakt nevím, já jsem tam teda chtěl dát jakože ten char koul, jo, ale ono je na jednu stranu možný, že ono to chce, že to přímo vyžaduje přímo jako normální koul, jo, a nebo, teďka záleží, jestli ty malý nebo ty velký, no jasně, a nebo to, nebo počkej, nebo shift a tohleto, ne, jak to tam do toho dát? F-ko taky ne. Hej, tak WTF, tak to je fakt divný. Jak to máš do toho tam dát, když to prostě tam nedáš? WTF? Nebo počkej, shift a tohleto a nemůžu tam přímo dát ten tiny coal? Ne. Ne. Furnace engine. Tak já... Ne, ten furnace engine jsem teďko vyhodil. Maki, máš ho u sebe? Ne, on je tady, dobrý, mám ho. Tak jsem to teda nějak zjistil, pomocí X-ka prej otevřete Furnace Engine, do kterého teda můžete dát takhle krásit ten koul, iž má Maki. No. To jsou zvuky. Já tady slyším. No. To slyšíš tak asi jenom v té helikoptéře. Je to možný. Hele, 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 já tady lítám. Tím pádem, až to budeš chtít spavnout někde a ne takhle jako u nás vevnitř, tak si to budeš muset dát asi na tu kost, co tady máme, jakoby. Vlastně ne, my tady nahoře vlastně máme to. Takovou přistávací plochu, že jo. Aha, no, já bych to viděl tam od tamtu, že bychom jakoby mohli někam třeba letět. No, OK, v tom případě, prosím tě, můžeš nastoupit tam taky dovnitř, nebo ne? Zkus to. Podle mě. Jo! Jo. To je hustý, takže můžeme jezdit oba dva, tak super, nebo lítat oba dva. Chceš helikopterem nebo letadlem? S tebou. No jasně, že jako, ale jestli chceš jako tím nebo tím, víš, takže bychom mohli vyzkoušet oba. Ne, když už máme tohleto, tak tohleto. Dobře, tak když ale potom chci tak či tak vyzkoušet ještě teda letadlo, protože to by mě taky dost zajímalo, přece jenom to by mělo mít stejný jako věci, co se týče toho. Takže, hele, spavnu, tak, jsem vevnitř, pojď dovnitř a letíme! Oh, tak to je super! Ježišmarja. Líbí se ti do Maky nebo ne? Jo, ale škoda, že jako asi jo, lepší je to F5, když se koukáš. Jo, jo, určitě, určitě. Jinak ty jste i nahoře nebyla. Čuš na to, tady ten portál, ty jsi tady jako by nebo portál. Mně to přišlo jako, že to je portál jo, nějaký, ale těžko říct. Jinak nevím, kolik mám teda jako. Jo, počkej, on to že docela dostal koulu, takže počkej, to nemůžem takhle rychle, takhle tady něco jako furt neustále jako by někam lítat. Ale co ti chci ukázat? Já mám takový, počkej, proč mi... Proto jsi teďka na jednom místě. Já jsem se bugnul, víš, totiž. Půjdeme jedním určitým směrem. Ty jsi říkal, že ještě tady něco je, ještě nebo že něco právě vidíš. Právě, já jsem tady totiž něco viděl. A jakože...
Myslím si, že tady už blízko to bude. Myslím si, že dokonce i nějaká jo, tady je věž. Hele, a tu bychom mohli dneska spolu prozkoumat, nechceš? OK. To by mohlo být celkem zajímavý, si myslím, že bychom jako prozkoumali jakoby tady tu věžičku. Jdem od hořečka dolů. Jo. Tak, ne, počkej, ne, zastav, otoď se, tak. Ježi, já už tady vidím toho, to vyspa, jo, vidíš ho? Tak a shift, prst to leftla. Maky. Mně to leftlo samo. A víš o tom, že zmizela helikoptéra? I s tebou? Mně to hodilo šedivou úplně obrazovku, něco tam bylo napsané, tak se tam připojil teďka znova. WTF? Asi jako, že jsem byla moc vysoko. A nebo spíš mi napadlo, že takový to... Jo, helikoptéra tam je stále. No a teďko jsem sportla s helikoptérou najednou. Tak to by mě fakt nenapadlo, že kvůli tomu, že Makina je samotná v helikoptéře, takže najednou jí to zabije. Maky, rychle, pojď. Jo, dobrý, máš štěstí, protože... Onem, shift day, nebo, no, dobrý. Zapomněl jsem. Měla jsem, že Minecraft mi neodpovídá. Aha, rychle ho, Maky, prosím tě, zabij. Já nevím, kde je. Že helikoptéra nám letí dolů! Časty se nikdy nevrátíme domů. Ne! Musím ho zabít už konečně. Tak jako nevadí, hele, já si myslím, že jsem jako na 100% aspoň rád za to, že teda jsme měli mít možnost, že jsme teda vyzkoušeli teda tohleto. Při nejhorším si teda, když už máme teda lidi ten poslední díl, tak si to teda když tak jakože givnem, jo, třeba jakože bysme jakoby mohli aspoň zkusit ještě to letadlo, jo. Jinak tady mám teda respiration, jinak tady mám nějakou mapu s nějakým dungeonem. Hustý. Já si umřu. Jsem mrtvej. Tak já nikam nelezu radši. Co to je? Jsem se lekla, ty vlogo, co to bylo. Dobrý, už jsem tady zase, takže super, rychle, musím jít za tebou. Tak, radši se ještě najím. Máš tam něco? Co jsi tam našla? Mapu s něčím pokladem? Já ti to vyhodím. Kde seš? No tady, před tebou. Jo. Ukáž. A mapa, bující, je kousek od nás! No to bychom se tam možná mohli podívat, to by možná mohlo být zajímavý, si myslím. Nicméně, já jsem tady teda už ten spawner zničil jeden, takže za to jsem rád, že už jakoby nám nebudou dělat problémy. Co tam máš? Hej, kou, ten se bude hodit, aby jsme ještě tak aspoň rozpohybovali to letadlo, víš, si myslím. Aha. A jo, tady jsou teda pavouci, jo, takže prosím, Maky, znič to, já nemám nic. Já nemám meč, už totiž mi už se totiž zničil. A jdu ti pomoct, já to tady teda jdu když tak vykopat ten spavner, co už se tady teda nespavnujou. A dobrý je to. Dobrý, Maky umřela. To jsme všichni spokojení, viď? Ano, a budeš mě muset portnout. Rychle, vem si to. Za tebou. Ježiši, jo, stejnek mám poison. Vypadá, že bys umřela, ale kdybys uměla, víš? Jo, pravda, já zapomněla, že nemůžem dýchat. Jsi, jeli to. Dobře. Tak jo, ještě dole teda je jeden spavner, takže když tak se na to ještě mrknem. Vypadní z toho, tak super. Já ho jdu zničit. Díky. A... Dobrý, tak co tady najdem? Tamhle česka, myslím, že ne? Jo, hele. Backpack mám konečně. Jak konečně, když máš na zádech furt? Počkej, tak WTF, a jak se do ní dostanu? To je třeba celou dobu nevím. Musíš mít prázdný. Jo, já ho mám tady v tom, já jsem... Ježíš Maria, no tak nic, backpack teda to. Na co jsem zapomněl, sorry. Mě napadlo. OK. Tak ještě tady ho dost teda asi prolezla, předpokládám, a jinak jako by tady už jako asi nic nebude, co? Asi ne. Helikoptéra nám teda zmizela. Maky nám jí hezky nechala odletět. No ty. No dobře, tak jo. A dobře, já to teda vidím na to teda, že si to teda givnem, ten engine, abychom, když tak teda mohli jít dál, přece jenom, jako hodilo by se to, no. A uvidíme, kam se teda jako ještě reálně dostaneme. Takže já to vidím na to, že bych tady buď dám large plane, nebo normální plane. Asi normální, ne? Asi jo. Hele, letadlo. To je hezký. Takový pidi. A můžeš tím projet? No vlastně ty teďko nevidíš. Já to tady možná jako zničím ty strany. Aby jsme, když tak jako měli možnost, když tak vzlétnout, protože už to vidím, že nezlítnem.
Já si myslím, že asi nezlítneme, protože třeba takový to mít nějaký ten rozjezd, že jo? No jasný. A tam to teda givnu. Tak jo, máme to teda givnutý, jak jsem vám teda sliboval, Maki, můžeš nastoupit a jinak pomocí X-ka já si tam teda dám call, givnul jsem si teda i call, protože jako fakt jako nikdy nevíte. Nicméně já musím v tomto případě teda držet celou dobu space a jdem se do toho, no já fakt musím se Maki rozjet. To si děláš legraci. Počkej, tak já ti udělám ještě dráhy. Cestičku, jo? Ne, počkej, nemusím. Teď jsem to zjistil, tak už pojď. Už nevystupuju. Hele, dobrý. Máš štěstí. Jenže, jak se to ovládá? Já nevím. Hele, počkej, jo, já vím už. Jasně, nahoru, dolů, jasný, pohoda. Ne, nahoru. Já dokonce můžu dávat i boost, jo, pomocí spaceu. Mhm. Oh. A to je hustý, to se mi fakt líbí, takovýhle lítání, že konečně takhle bychom reálně mohli třeba i někdy, třeba jsme mohli teda, takhle to spíš řeknu, jsme mohli třeba prozkoumávat, víš? Spíš je škoda, že vlastně, když se teda už dostaneš jako na tu vodu, takže tam něco není jako víc. Nějaký ostrov, viď, třeba v dálce. Ale zase mě to vyhodilo. Ne. To je špatný, takže evidentně ten mod nějak blbne. No vidíte sami o sobě, že to asi evidentně hodně blbne, no. Zkus se připojit schválně, jestli to to. A jestli se spavne jich zase za mnou, nebo jak to jako sakra ráně bude. Já už jsem se teda dostal jako zpátky k nám domů, jo. Jinak, ještě by mě zajímalo, nebude tady někde ta helikoptéra? Se kterou Maki? Myslíš si jako, že tím spíš, jak já? Já jsem jí neřídila, takže jsem neměla despawnout v podstatě a pak zase spawnout. Počkejte, by to někde mohlo být, ne? I když ona vlastně nebude nad vodou. Já to úplně zapomněl. Ona nebude nad vodou, víš z toho, jakýho důvodu? Jo, protože nemá ty plováky. Přesně tak. Ale teda, kde ti to spavnul? Ve vodě, co? No ve vodě samozřejmě. Počkej, můžu tě najít někde? Neznám jí v vodě. Počkej, letím k tobě, ale teda zkus dát pravý tlačítko hned, jak mě uvidíš, jo? Hele, už jdu k tobě. Pravý tlačítko? No, aby si vlezla do toho, ne? Protože já nemůžu přistát. Pojď. Jo, dobrý! Zachránil jsem tě. Záchrana mi se úspěšná. No, dobrý. Nevím. Takže hele, my teda doletíme zpátky k nám domů. Lidi, já doufám, že se vám tato série líbila. Jakž takž. Jakž takž. V rámci možnosti. Cože? A prostě uvidíme se v pátek u jiný nový série. Konkrétně teda už teda z magie a uvidíme, jak se to bude jmenovat. Uvidíme. Tak jo, mějte se zatím a čus. Čus.